Warszawa Centrum, Wacławskie na mieście Prochastu, jo. Jo. Ja jestem trochę unawiony, a za chwilkę pójdę do domu. Jo. Protože ven je moc zima, víš? Já nechodím do party nebo diskotéka, ne, já nemám zájem. Ona jest taka pani domyta. A pracoval jsem v salonu krásy, ale Może być ten hotel. už ne. Ne. A, jo. Ten to obecny Where's Tiger? I'll just go like that.
Oskar, řekni mi něco o sobě. No. Dieses Ding in Luca. Evo ti tu imaš cheese. La que comió la llave.